Takže ahoj, tady Pepa a vítám vás u hry Quadcore, Metin 2 Quadcore, nějak se to vyslovuje a mám tady Krupa, Krup, Čau. CZ. Čau. Nějak tak se vyslovuje. Jo. A začínáme od levelu 1, samozřejmě. Jo. A máme něco, co vy nemáte. No, možná máte. To jsem sehnal já. Trochu. Já už v tom jsem tak trochu zkušenější dílek, že už mám jakože level 90, takže trochu o tomhle vím. Tak Vy se mám asi ukázal si zvětšovat. toho tygra. Počkej, si strmím zvuky. Co mám zvětšovat jako status? Vitalitu, že jo? Obrana se zlepší nebo... Ne, sílu a vytrvalost, no, nebo vitalitu. Tak než sílu asi ne. No, protože tak to je tvůj hlavní atribut, že jo, síla, když si válečí. Já mám zase inteligenci. Tady jdeme zabíjet. Ukázal jsem už toho tygra. Ne, ještě ne. No, já mám takhle lva. Já mám tady to. Je to kvůli tomu, že je vánoční event, takže prostě jsou tady takovýhle zvířata, ještě je tady sob. A soba mám taky, ale ten takový divný, prostě úplně divně skáče. Ještě teď se mi to seklo. Sněhulák. Se sednou. Jdem na sněhuláka? To nedáme, když je to 150, komu se ani neveme, prosím tě. Já s tím ninjou 90 kusů dávám. Ta dobrá věc je, že nám moc nebere. No, se to na mě dal. OK. Jsi tady? Jo, jsem tady. Že tady To samo neútočí. Hej, dej mi prostě to si teďka sebral. To oblečení. To je možná pro mě. Ninja, šamán. Jo, dej mi to prostě na šamana. Tady si tam. Jo, díky, z moch obchodování máte jedno. Mně stačí jedno. Ne, Ale tady ještě tady mám něco. Tak to nepotřebuji, že? Já tak to mám tady lepší, víš, plus 9 než meč. Pojď jak zpětná. Kolik mám level? 2, což je 2, jo, teprve. Takhle útoč sám, mě nepotřebuješ. Musíš si to označit. A pak ti to bude útočit samo. Já tady jeden mezi mačkami, když mám ultima. Jako nejlepší na to klikat, jo. Tady je nějaká 80. Jak si myslíš, že tahle série bude dlouhá? Já to potom sestříhám, víš co, já to potom sestříhám po 15 minutách, takže... Nevím, jak to bude dlouhý. No to je úplně celku jedno, jak to bude dlouhý. Sněhuláci jdou po nás. Ale ty mě celkem štvou, no. Stejně z nich nic extra nepadá. Už chci kouzlat. Level 50. 150. Jo, 150. Stupeň druhý. To nedáš. Ty mu ani nic nebereš. Nebo jako, jo, už mám level 5. Ne. Jo. Já mám asi taky level 5, já tuším. Se koukni, dej C a tam vidíš level. Jo, level 5. Jo, tak pojď si vzít kouzla. Počkej, tak aspoň nějaký zabiju ještě. Jako doufám, že... Já jsem asi level 6, jo. No já taky. Doufám, že nám to nevadí, jsme si vzali ty lvy a ty jezdecký zvířata. A tak ono to není nějaký Excel ulehčení, že jo. Já bych ti dal brnění, kdybych nějaký měl na tebe. Obraná města. Jdi za strážce města, má pro tebe první úkol. To Školení. neřeš. Právě si dosahl level 5, asi právě naučit se trochu více umění boje. Tak jo, otočíme si tu kameru. Jo, tamhle něco je. Asi. Víš, kde to je? Víš, kde se to učí?
Snad jo. Když tak pojď za mnou, já ti to ukážu. Ty jsi kde zrovna? No, tak já jsem na mostě. Jo, ty máš to, mě taky mohl napadnout, co to myslíš? Já jsem úplně v tom mimo. Proboha, no, nebuguj se. Pojď. Ale strašně mi to nejde. Jupi. Buď to můžeš mít mentální schopnosti, anebo schopnosti na tělo. Podle mě jsou trochu lepší ty mentální, ale jako tak je to na tobě. Tak já nevím něco proti monstrům. No tak to je jedno, že jo. Víceméně. Jestli tady vezmu dračí moc, vybrat Tak školení. co mám teda vybrat? Mentálního nebo tělesného boje? Mně to je jedno, tak jako většina lidí si bere těles, tak jako je to na tobě, že jo. Ne, co je lepší? Já to hraju úplně poprvé, jo. Já nevím, tak... Já mám víceméně skoro všechno stejný kouzla. Možná, že ty tělesný mají lepší efekty a má to lepší jméno, ale jako nevím, no. Já si tady dám tohle. Tak to se mám vybrat, mentální nebo tělesnýho? Já nevím, ono to je na stejno, si vyber jaký chceš. No tak... Když mi to mohli ukončit, já to vyberou diváci. To ne, takhle to nebude tak krátký, ne. Tak já nevím, dokud dáme mentálního. Já už mám kouzla. Ty jo, no ale mě to je těžké vybrat se tělesný. Co dělá mentální? To je na dálku, že jo? No, tak jako ani ne. Nebo jako, je tam kouzlo, který se dá používat i víc na dálku, no. A něco chce na blízko. Ale jsou tam, tak si radši se dej tělesný, protože to je lepší pro začátečníky. Protože u těch mentálních, tak tam máš prostě kouzla, který když se netrefíš do toho, na kterého chceš útočit, tak se ti to kouzlo nepočítá, což je celkem na nic. Ale tak se stává. Školení dokončeno. Jež já jsem debil. Já jsem si měl dát ještě střílení na draky, já si místo toho dal letající talisman, to je jedno. Ale Santa Claus. Jupi. Jo, jinak dropujou se tady, teďka v tom vánočním eventu se tady dropujou ponožky a zvonečky. Zvonečky se dávají tady Santu Clausovi, jenže to je takovej blb a on nevydrží dlouho na jednom místě. Takže ho musíte vždycky hledat po celém městě. A pak a ponožky se tady věší na strom, když tak pojď jim ukázat ten strom. Tady. Já jsem u nich teďka byl, já jsem si šel pro ten úkol. Jo, no tak tady prostě je ten strom. A Já tady nevidím. Jo, tady je. No, tady. jo, To je stromeček. tady Vem si ten úkol od strážce města. jo, já Tak si ho vemu. A na nich se věší ponožky a ještě nějaký ozdoby, ale ty, nevím, ty se nedropujou zatím asi. A když tam pověsíte ponožku, tak získáte nějakou věc a z toho stromu vám ta věc padne vždycky, ale z toho Santa Clause, když mu dáte ty zvonečky, tak on prostě vám řekne, buď to, že tento zvoneček krásně cinká a dostaneš nějakou odměnu, anebo ti řekne, tento zvoneček rozbitý už nesmí jiný, jo. Ale zase z toho Santa Clause padají lepší věci. Tak jdem je dá zabít. Kam jdeme teda? No ještě pojď tady jak zpět na psech, ještě to nemá cenu chodit do bakry. Ale ne, zabít ty psy, víš co, já jsem dostal ten úkol. No teď jo. Nějak tady je Santa, jo? Ten Santa Claus. Jo. Takový červený. A tady je divoký pes. Já si dám tady bufy nějaký, jestli A třeba. doufám, že to bude mít úspěch, ty kráso. Jupi. Máme zabít divoký psy, že jo? No to je Jo. jedno. Však já ti dám bufy. Počkej. Jo, takhle se to tam dává, no tak to jo. Jo, a ty schopnosti se dávají dolů na lištu a to pak ovládáš, jako to. Počkej, možná mám pro tebe brnění. Jo, mám. Čekej na. Tady máš brnko. Jo, díky. Já si myslím, že dneska bychom si mohli dát takový level 20-30. To je hned. No, mohli bychom. Chtěli bys něco? Jako mám tady to. Aha. Jo, to je kamínek, to jo.
Ty, já jsem to už dlouho nehrál, ty jo. Mně už zase došly bufy. To je na nic. Tak je můžu zabíjet. Jo. Ty kouzla můžeš využívat, jo. Když Jo, si tak auru asi zase zatím dávám, že jo, tak nepotřebuju. No tak a ono to je lepší, že jo. Taky má spoustu že jo, třeba kdo to nezná. Já taky používám. Jo, to je na Fkách, jo. No třeba. Ono to tam máš napsaný na ti. No třeba. Trojcestný střih. Ježiši. Nebo tam máš víření kordu, nebo ne, to je u ninji. Trojčestný střih. Fight. Je si rychlý jako střela. Jo. Já si tady ještě naučím střílení na draka, ať mám všechny kouzla. Já se asi nebudu vylepšovat nějak extra kouzla na buffy. Nevím. Si že budu vylepšovat útoční kouzla. Protože, Jaký ale budeme expit. nevím, abych to dal takový 30, nebo 25, nevím. Jinak asi to taky asi víte, že když prostě jste třeba válečník, tak vám nepadají věci na válečníka, ale jako i na jiný, takže ale třeba hrát za 4 postavy a potom si to prostřídat. Jo no, čekaj, já ti tady něco dám. Celkem dobrá zbraň. Já Možná si bude tady mít. Zkusím stěšit hru. Jo, hej, mám tady pro tebe zbraň, která má větší útok než to, co máš teď možná. Ale od levelu 10, jo, tak se asi A jo, to stejně vlastně. vemu. No tak to je jedno, že jo. Ale aspoň něco. Já tady mám vějíř. A na nic, jaký jsi level? Já 7. Já jsem si ještě za celou dobu jsem si nevylepšil tyjo. Vytrvalost a tak. Ne, já jo už. Já ne. Mě tady se mi padají samý vějíře. To ani nezbíraš, to nemá cenu. Tak prodám to, že jo, tak aspoň něco. No tak jako jo, no, ale ono to za moc neprodáš. Ono až pak objevíš kouzlo dropování začarek, tak to bude něco jiného. Jedno začárko, když prodáš za 25 kk. Nebo ono i levnic, že jo, ale já to prodám za 25. A ty kameny, jak jsem si přečetl, tak ty prý jako nějak vylepšuješ. Jo, Jako na zbraně. jo, no ale ono tam máš i nabrnění, ale to teďka nepotřebuješ, to až jakože potom. Až půjdeme do bakry, tak tam už ty kouzla ale budeš muset používat, tam si totiž jen tak dávat nebudem. No tak jasně, že jo. Jestli A si něco ty- pamatuju, jak jsem hrával Metin 2. Jo, padla ti ponožka. Buď rád. I Martina. běž když tak pověsit na strom. A do toho získám nějaký bonusy? Jo, věci za to dostaneš. Věci, tak to jo. Ty, já jsem zvyklý z lolka používat to Qčko, Včko a Ečko. A ne Fko. Na co Fko? No na ty spaly přece ne. Se tady používají. Tak já jsem v lolku, to mám na písmena. A jinak se je můžu sbírat i jinak, než na ně klikat na ty spaly. Co? No, jako než už používáš kouzla. Co vám to, jak jsme hráli Metin a já tam s kouzlama a ty, a jak to děláš? No musíš ty kouzla mít a ty, já je nemám, ale jo máš, jen se musíš naučit. Jo no. To bylo něco. O Tigris, počku si dáme Tigris, hej. Ne, Čekaj, to je počkej, dáme si buffy. Nejdřív já. Červený Čekaj, divočák. Já ti dám buffy. Jsme měli aspoň nějakou šanci. Já si myslím si, že to nedáme, ale zkusíme, pojďem. Počkej, Tady tady, já si tady vylepším to, víš co. Jo. Beru. Jo, hej, možná. Aha, Dali tě. Tak- jo. Tak Tak to- nic, no, tak tam ani nechoď, protože to nemá cenu. Oni chodí automaticky za mnou, že jo, když mě uvidí. Jo, protože to je hrozný. nebo ten Tigris, tak to je nebo není to boss, jo. Ale to je prostě takovej silný tam, no. Já si tady zničím, pojďme však tady a kurva. Co je, pardon.
oni tady po mně jdou ty. Jej, Co jde po tobě? no už nic. Já jsem si tady ničil jádro boje level 10, ale já to sám nedám. Večeře. Se tady něco jmenuje. Jo, úkol, no. Budeme ho plnit? Budeme ho splnit? Tak to je lehký. Tak Že jo, jak, tam někam musíš jít, že jo? Jenom někam odcestovat a... jo. To je Já lehký. nevím. Tady nikdo je úplně naspídovaný. Jo, to tady. Já mám stříbrný zvon. To je asi dobré. Já bych možná, tak až si uděláme nějak ten level 12, tak už bych možná šel do toho. Už bych možná šel do Bakry. Ježiši. Je furt tady po mě chodí tyhle ty hajzlové. Zabiju. Mě s nima pomoc. Tím kouzlem pádit, tak tím je omráčíš. No to je úplně na nic, jo. Vůbec nedá. A zde znovu se spustit. Ano. No to chvilku trvá. Jenom chvíli. Kene, na to já půjdu asi splnit tu večeři. Já ještě nemám jakýsi level. Já jsem level 10. Aha, tak počkej, já si tak udělám level 10. Jsem level 9 jen. A teďka už budu mít 10. No super, už jsem taky 10. Tak jdem. Se musím naelíkovat, ty kráso. Protože mi tady strašně serou. Jo, jasně tam musím dojít, no tak to je výborný. Si drej tygra. No, to si klidně můžu dát, že jo, tak ty sněhuláci to strašně úplně vyjebaný. Možná si tady dám. Tady do toho buffu si dám ty dvě. Co to bylo? To mi ty, jak to já to neumím, já prostě to mačkám, víš co. Tyhle, ten divoký pes tady přikáží. Prostě. Inventář. Já mám plný invent, pro boha. Asi, tak bych tam měl asi něco prodat, co? Já to nezbírám. Já to sbírám. Já ne. To bude Oh, chvíli tady je trvat- to bude tady je chvíli trvat, těch- než tam dojdu, pro boha. Já už tam jsem. No a ty no. Tak já jsem na tom Lvovi, že jo? Jsem já. Já tady ještě já za... tam taky jsem, že jo, no. Já tady čekám na tebe, asi tady zatím zabijím ty divoký psy. Jo, já už tě vidím, čus. Pojď. Kolik jich ještě musím zabít, jo? Schopnosti, quest, obrana. Aha, já už to mám hotový. Tak jdu, no. Obrana... Kolik, že jich musím zabít? Divoké psy. No já to taky jdu teda splnit, protože... Já to nemám, víš co, ještě no. Já už jo. Asi by bylo lepší, kdybych z toho sesedl, že jo. Jo, možná, že jo. Tady si někdo vyhodil kameny. Tady tak někdo vyjazuje kameny. Co tady pozbírám, protože se všechno hodí. Oh. Super, mám zadarmo jelíky. Hledám divoký psy. Tak já si tady dojdu tady za tím debilem. Oh, sorry. Tak. Bych to rád chtěl splnit už. Yes! Yes, super. Mám 100 plášťů statečnosti. Jo, To je super, jo. To je to, na co si voláš všechny příšery. jasně no. To chápu. Super. Dostaneš to za ten quest, za tu blbost. Ok, komu máme jít na tu večeři? Obchodnici. Jo. Já už jsem to splnil, jo. Super. Konečně jsem to splnil. Teď si vezmeme našeho tygře. Tygříka. To je takhle teďka takový dobrý zpříjemnění toho, protože když jsem já začínal, tak jakože jaký questy tady neexistovaly, to si tady dostal možná tak jeden, to byl PvP quest. A pak si ještě dostal, myslím, questy, jako že musíš zničit nějaký jádra, Jeon, a takovýhle. Sakra, jsem teď nekouk. Jen Konec. takové potřebné drobnosti. Ježíš, já jsem si to nepřečetl, co on chce k večeři, já si to nepamatuju. I když já už jsem to plnil, takže možná to dám. V Metinu to bylo. Dvojice, že jo.
Děkuju moc, že jsi mi pomohl. No nevadí. Myslím, že Jo, to bylo to- knedlo, Jo, něco knedlo vepřo zelí, něco takového. no knedlo vepřezelo se 2 vejci, myslím. Jo, dobrý. Jo, mám prsten zkušeností. Hodnota útoku 76-78. Tohle bere víc. Myslíš, že půjdeme na svatbu se kouknout? Na svatbu. Je svatba. Tohle bere... Jenže, ne, tam nepůjdeme, to bychom se, z toho se pak nedá nějak dostat, to by se musela vypnout hra. Nebo myslím, že se z toho nedá nějak dostat, nebo aspoň mě to nikdy nešlo. A kde jsi? Já jsem u toho. Brnko, tak. Boty. Ponožka. Přilba. Tu ponožku pověs na ten strom. Tak já jdu k němu. A klikni mu na kmen. Pověsit vánoční ponožku. Vánoční ponožku, že jo. A nejdřív musíš být level 50. A jo, vlastně. Jsi nějak zapomněl. A jo, to je pravda. No, tak ale zvonečky už můžeš odezdávat hnedka tady u toho dupce. Tak já jdu na tu večeři. A jdu zatím. Já zatím budu... Je náš obchodník s výzbrojí, je to můj otec. Chci pro ně připravit večeři, a nevím, na co by měl chuť. Mohla byste se ho zeptat, co bys si dal? Pokud mi prokážeš tuto službu, odměním tě. Chceš ho splnit? Ano, chci. Děkuji. Co to teda bylo? Knedlově přezalo se 2 vejci. A co mám udělat? Musím tam stejně dojít, že jo? Jo. To je hrozný. Mně se tam nechce. Kde jsi teda? Si tam půjdem spolu. Sakra. Tak tohle nebylo dobrý. Já půjdu k obchodníku s výzbrojí. Tam po mě taky chci nějaký úkol. Vyrábím brnění. Takových psů a dalo mi ten 1 level, tak tady už se fakt expit nebudu, jo. To nemá vůbec význam. Jo, tady. Knedlo vepřo zelo se 2 vejci. Brnění. Já mu prodám. Můžu. Chceš prodat magický pancíř, jo? To bude nudný díl, to jo. Nevím, tak někoho ty začátky třeba baví, že jo? No teďka, jako ty, co hrajou Ofika, tak si říkají jako prostě, jako co na to máme, že to je úplně stejný, ale to říkáte teďka, no. Když tak jim ukáž nějaký jiný hráče, co tady je úplně za nový brnění. No až budeme vyšší levely, tak to poznáte, že to je úplná změna. Fakt, ale. Takže se otočíme. Jdeme. No, povídej. Já jdu zatím do bakry. Jo. A tady je tygris, ale na to kašlu. Si tady zatím možná to zkusím dát. Já jsem dal špatnou odpověď. Já jsem teda obchodník s výzbrojí. Takže, co bys chtěl ohledně večeře? Ty sněhuláci mě štvou, tyve. Oni mi tam berou, ale úplně hrozně. No nic, já jdu, tohle nemá cenu. Takže jo. Večeře. Protože knedlo vepřo zalo bez vejce. Ne, se 2 vejci. Knedlo vepřo zalo se 2 vejci. Jo, mám to. A body zkušenosti 50 000 a prsten zkušeností? Že by? Jo, super, já už jsem v bakře. Jo, takže prsten zkušenosti, co si nasadíme? A to by mělo dávat nějaký zkušenosti, že jo? Zbývající. Dostáváš o 50% víc zkušeností.
Ale lol, tady to někdo úplně krade hrozně. Oh. Hm. Oh. To jsem nevychytal. Hej, kde můžu prodat zbraně? Kdekoliv. Kdekoliv, jo. Jo, všude, kde je obchod. Všude, kde je obchod, jo. Jo. No já se podívám do obchodníka se zbraněmi, jestli má něco pro mě a ty prodám ty zbraně. Jej, tady to XP, ty. Víš to, já fakt miluju, když tady někdo machruje na mě. Nějaká 20 si myslí, jako, že se tady leknu, když mi řekne, že jde pro vara. Tak co, jako stejně mě nebude moc zabít. No jedině, když si dá volný, no. Ani tak ne, protože když jsem 15. Tak jako nevím, jak ti to pomůže, no. Nic tady nemá. A tady to XP úplně krásně, ty. Chceš nějaký vějíř? No, Nechceš, jo. Tak jo. no. Já mám ve skladu připravený od 30, tohle mi vydrží zatím. Třeba už by si mohl jít taky do bakry, protože jako ono si mě tady tak trochu dávají, že jako, Já tady prodávám věci. to je nuda. Že jo? No, To udělej v offscreenu, tak já mám plný invent. tak to vyházej. Já na to radši prodám. Tak si jo. mohl fakt dávat ty buffy, to. Ono to celkem pomáhá. Takže tady máme kameny, jak jde vidět. Zajímavý. A ponožku. Ono záleží na kolik je ten kámen plus, myslím. Nebo ne, jo, je tam plus. Nejlepší jsou kameny plus 7, jenže ty jsou pěkně drahý. Takže většina lidí používá kameny plus 6, ale plus 5 taky nejsou nejhorší. Takže do bakry, jo. Jo. Víš, kde to je? Víš, tak se koukni na mapu. Já ji mám celou dobu otevřenou.